Nemám. Bacha, oni, jo. Pozor, pozor. Ještě nemám. Bacha, ten dá kapu. Nemám živale. Ježíš, paní, běžte. Arnošťku, ty jsi mokrý. Proč jste si nevzal ty fotky? Já je mám potřiny, to je úplně jedno. Šikovný, tak to si víc mokrý jak já. I než Libor. No. Takhle, mohl byste vystupovat jako český vodník v Turecku. Krásné to bylo, ne? Jo, super. Taky, no. Pánové, kape vám voda ze šosu. Vodník.